Takže čusli, já se tady vítám u dalšího videa a dneska je to z Hero Zero. A jako první se kouknu na zvláštní úkol, no, jdeme, jo, chtěl jsem vám ukázat, že jsem v dalším, jak se tomu říká, prostě v tom obydlíčku, centrum Babičkova, jak se můžete všimnout, mám 3 už, teďkon půjdeme na ještě, můžete si všimnout, že jsem si vylepšil staty a tak. A jsem už 20. A ještě jsem bronz 2. Takže celkem jsem povýšil. Pak myslím, že jste neviděli to je ten plášť epický novej. A jinak ještě tohle z toho, to ani nevím, co je. A zbraň jste viděli, no. Podíváme se do second handu. Máme tady šití, co si musíte změnit vzhled. Ježiš, plate se to. Uhni. Sám nevím, co to pořádně dělá. Jako když si na to kliknu, tak to přešiju. Hej, počkej, ty to ne... What the fuck? To asi... Nebo já nevím. Jako... Teď to nechla... Jako, že to je divný, že si to můžu úplně změnit ten předmět, nebo co? Co bych si mohl třeba změnit? Nebo počkej, to je blbost. Zkusíme to dát, no. Kliknout. Přetáhnout to na ten šicí stroj. No. Jo, lol, to můžu jenom změnit na svoji věc, tak to nemám věci, jako co jsem měl. Tak to je k prdu. To nic, to nechci, to přešít, tam zbraní jsem moc neměl, takže to je k prdu. Ukaž ty boty vůbec. Může teda ten si přešít? Na jaký by se, no nebo počkat. Podívám se na ty druhý, jak vypadají. Přeprat. Jo, mohl bych je přeprat rovnou. Jestli třeba nebudou mít lepší ty staty. Ukaž. Hej, tak ty jsou fakt libový, ty staty teďkon. Lol, tak to mi hodně pomůže teďkon. To mi hodně pomůže. Hej, tak to je libový. To je libový. Škoda, že ten mozek není vyšší, nebo jak se tomu nadává. Ty prodám, no, tak prdu. Potvrdit nové zboží, vlastně jsem ještě dneska protáčel. OK. Nic, to taky nic. To taky nic, uhni, taky nic. A zadnu ty nechci, taky nic. Ukáž, počkat. Ne, to nic a tohle taky nic. Potom se podíváme si jo, achievement, hele. Ještě achievement si odkliknu. Pračka, no, super, wow. 30 bodů. Nice. Se zrovna hodí. Uplatnit později. Ukáž. Kam teď? Nic. Jo, přešil si to. To by bylo taky dobrý, protože to vypadá strašně fakticky. Se mi nelíbí. Hej, tak, hej, na tohle ne. Nebo kliknu na to a jako přešiju. Ne, to nejde. Jo, takhle. Nebo, ne? Nebo jak? Ne, jak to? Jo, takhle, no, přešít. Teď se to asi přešije. Jo, takhle, ono se to tam přešije, přešití dokončeno. Jo, už má na sobě. OK, zase dokončit achievement, nice, 3 body schopnosti. OK. Co dále máme? Půjdeme asi na souboj a ligu. Zaútočíme nějakýho Fandislava. Ukaž, kdo mi psal. Poukazy. Jo, teď těch 30 bodů vlastně, energie. Mimochodem, kolik mám bodů vůbec? Hrá se dneska? Jo, vlastně jo, část, jo. Na koho si dáme ligu? Asi na to s nejméně těma bodama. Káž přeskočit, no. Nice! Super! Jo, ten bronz 2 jsem, no.
jsem povýšil mimo videa. Souboj si teď nějaký tam hodím. OK, ukáž, zaútočit, přeskočit. To bylo celkem těsný, ale OK, pohoda. Zase na jako kliknu, ukáž, poslední, jo, zaútočit. Tak, přeskočit jako obvykle, 23. To je super. OK, kdo jde na řadu další? Zaútočit. Přeskočit. Ty vogo, to bylo těsný. OK, dále tady máme nějakýho. Ukáž, jo, toho sundám. Teda aspoň bych měl. 30. 30 jsem si jinak rozmáznul. Ty vole. OK, zaútočit, poslední boj. Ty vogo, 21 HP. Wow, tak to bylo hodně těsný, donut nebudem dát. Zase achievement, ukaž. Jo, 50 soubojů, nějaký item, úplně k hovnu, jako obvykle, OK. Načítání, křížknem to. Tak a jdeme asi na zvláštní úkoly, Pokračovat. 5. Hej, ale to bych si měla vylepšit aspoň staty. Všechno to naklikám do toho, do síly, Bum, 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 bum. Wait a minute. Ach jo, to čekání je na prd, než to naklikám. OK. Cože? To nekliká, what the fuck? Hej, haló. Co to je? Resetu. Hej, to se celý úplně laglo, nebo co, ale what the fuck? Hej, co to je? Co to do prkínka je? Jo, ale to se funguje, OK, what the fuck? Co s tím je? Restart na stránku, nic, nejde. Načítání, aha, lol, zajímavý. What the fuck? Hej, cože? Cože? A se to načítá? Jestli chápu dobře. Hej. What the fuck, ale to nechci škrtat. Hej, co? What the fuck? Hej, počkej. Hej, on někdo hraje za mě, ne? Cože? Jo, lol, ono se to seklo a ono to dělalo mý pohyby, Já myslel, že mi někdo čornou postavu, bych byl slušně nasranej. To nejde zase, tak jdeme asi na ty zvláštní úkoly, jo, pokračovat. Zkusíme teda to 5, uvidíme, jak to pojede. Zaútočit, přeskočit, dám to. Jo, dobrý, Jo, hej, ten je libovej, ten se hodí. OK, takže dáme 6. Zkusme 6. Ukáž, jo. Zkusíme ty 2 donuty tam ještě dát, uvidíme. To je přece jenom... Ty vole... Poslední 2 donuty. Please, pojď, přeskočit. Hej, lol! Really? Tak nebudu protáčet na tohle donuty. Tak se tady, když se hodíme, ukáž. To je dobrý, to je lepší určitě. No nic. To je asi pro dnešní video všechno. A zase jiný čau.